Český zahrádkářský svaz Hrušky se spolu s místními vinaři rozhodl uspořádat vinařský ples. Původně se měl konat již loni, ale aby se mohl odehrávat v reprezentativním prostředí, počkali si pořadatelé, až se zrenovuje hrušecká tělocvična. A že bylo na co si počkat. Od 8 hodin, kdy byl ples zahájen, zde panovala sváteční atmosféra a dobrá zábava. Tento ples je první ročník, to znamená, že se pokoušíme zavést v Hruškách novou tradici. Chceme zapojit celé Hrušky do zábavy a vůbec žití v této obci. A je vidět, že Hrušťani a nejenom místní z dalekého i blízkého okolí mají zájem o tento ples. Pořadatelé ples připravovali již od počátku září, přičemž nejpodrobnější příprava proběhla v lednu. Pečlivá organizace zahrnovala jak na plánování kulturní složky programu, tak kontaktování sponzorů kvůli cenám do tomboly a také hlavně přípravu ochutnávky vín, která byla stěžejní částí programu. Proběhlo zde dokonce dvojí přetančení, o které se v obou případech postarala Kateřina Rabušicová spolu se svým tanečním partnerem Janem Havířem. Dnes v první části jste mohli vidět ukázku standardních tanců, která se skládá z těchto tanců vals, tango, valčík a quickstep. A ve druhé části to byly latinskoamerické tance, kde jsme zatančili sambu, čaču, rumbu a jive. Reprezentujeme pražský taneční klub Maestro, který je jedním z nejúspěšnějších klubů u nás v České republice. Tančíme latinskou třídu A, což je vlastně nejvyšší republiková třída, a doufáme, že brzo vyjedeme na nějakou soutěž. A jaký máte vztah k vínu? Nacházíme se na vinařském plese. Já osobně jsem vyrůstal na červeném, k bílému jsem se musel postupně propracovat. Všichni říkají, že to bývá většinou naopak, tak u mě to bylo od červeného k bílému. No já, jelikož pocházím z Kostic, tak mě teda víno velice blízké už opravdu mnoho, mnoho let. Hlavním tématem plesu bylo samozřejmě víno a již zmiňovaná ochutnávka vín, kolem které se točily odborné debaty místních vinařů. Ti zde byli zastoupeni v hojném počtu. V Hruškách totiž najdete 22 vinařů, kteří do ochutnávky přispěli 99 vzorky. Všichni můžou ochutnat bílé, růžové i červené vína. Z větší části jsou to vína letošní, samozřejmě najdete i starší. A zhruba 15 vzorků máme vína svatomartinské, nejenom od vinařů z Hrušek. My děláme spíš vína na zálejší, to znamená starších ročníků, takže já tady mám spíš vína ročníků 2009 až 2012. A líbí se vám představa, že vznikne nějaká tradice tady z toho vinařského plesu? No líbí, protože jsem spolupořadatel, takže když nám to nevyšlo loni, protože tělocvična nebyla ještě dodělána, tak jsme to udělali až letos. Již od roku 1998 funguje v Hruškách také rodinné vinařství Beneš. Dneska máme asi 8 hektarů vinic. Plodnosti bych řekl od 10 do 15 let nebo do 18 let. A vyrábíme asi zhruba 14 druhů vína. Bych řekl zastoupení 40% červených, 60% bílých. Bohatá historie Českého zahrádkářského svazu Hrušky je úzce spjata s historií vína. Vinařská besídka, předchůdkyně zahrádkáře za první republiky, byla založena ve 30. letech 20. století. Podle zápisů tady tradice pochází z roku 1720 asi, kdy tady byly první založené vinohrady a dneska bych řekl, že Hrušky zásluhu samozřejmě templářských sklepů Čajkovice, které tady skoupili fůry pozemku, se řadí mezi jedny z největších obcí vinařských v Česku.